třídy je slušností se postavit. Dobrý den, posaďte se. Chybí nám někdo? Palonci, ticho tam vzadu, nebo půjdete do ředitelny. Dneska probereme životní cyklus motýlu. Jak jistě víte, motýly procházejí 4 životními stádii. Začíná to vajíčkem. Samička motýla naklade vajíčka ze spodu lístku, aby byla v bezpečí. Za nějaký čas se z vajíček líhnou malé housenky a jejich úkolem bývá pořádně jíst listy a růst. Protože samička motýla dobře ví, kam vajíčka připevnit, mají housenky spoustu jídla přímo u sebe. Housenky svůj úkol plní docela pilně. A proto rostou a musí se několikrát převleknout ze své tělesné schránky, jinak se do ní už nevejdou. Po nějaké době, ta je u různých druhů motýlů jinak dlouhá, si housenky začínají hledat pro sebe to nejvhodnější místo. Pak nastává čas se zakuklit. Jejich kukla se zabarví do podobné barvy, jako byl jejich úkryt. Zvenku kukla vypadá téměř pořád stejně, ale co se děje uvnitř? To zatím nevíme. Ještě chvilku musíme počkat. Sluníčko svítí a svými teplými paprsky kuklu krásně zahřívá. Bude to už dnes? Možná právě teď. Z kukly se pomalu souká ven dospělý motýl. Byla to pro něj velká a těžká práce. Ještě chvilku bude odpočívat, sušit si svá mokrá křídelka. Potom je pomalu roztáhne a když už je celý suchý, poprvé vzlétá a okouzluje nás svou krásou, svými barvitými křídly, které má každý motýl jedinečné. Stejně jako náš otisk prstů. A tím naše přednáška o motýlech končí. A víte, proč jsme si vybrali právě motýly? Vidíte v tom tu podobnost, jakou jsme viděli my? Vážený pane řediteli, učitelé, rodiče a milí spolužáci, stejně jako motýly máme i my určitá stádia života. Ze začátku se plazíme, pak se postavíme a sotva se naučíme chodit. Jdeme do mateřské školky, pak naše kroky míří do základní školy. Pojďme si připomenout náš první den ve škole. Myslím si, že spolužáci si ho dobře pamatují. V mé paměti zůstala vzpomínka na září 2014. Bylo krásný teplý podzim a já se těšila ze své nové aktovky, které jsem si sama vybrala. Usledli jsme do lavic plní očekávání. Bude to jako ve školce, že tu nejsou žádné hračky. Někdo to přijal s úsměvem, jiný s brekem, některé věci se nemění. Přivítala nás paní učitelka Hanna Materová. Vysvětlila nám, jak to ve škole chodí a proč v ní vůbec jsme. Naše první krůčky. Máma má mísu, máma mele maso, solí maso sama. Jak poznání může být zábavné a zároveň náročné. A co to byl ten pocit, kdy jsme svírali v rukou své první vysvědčení s výborným hodnocením? A jak šel čas, všichni se naučili číst, psát, počítat. Plno věcí umíme i díky paní učitelce Tereze Kalouskové. Teď tím nemyslím jenom školní učivo, ale třeba jak se tančí ploužák, se kterým jsme se předvedli ve škole v přírodě. A nevidíte právě teď tu podobnost s těmi motýly? Jak se krásně kuklíme? Na druhý stupeň jsme přišli jako andělci. Bylo nám to tak řečeno naší paní učitelkou Janou Matuškovou. Jen si posteskla, kdyby ten prospěch zůstal stejný jako na prvním stupni. A co přišlo nového? COVID. Něco naprosto nečekaného. Pomohl nám lépe používat internet a zapojit týmovou práci. Po sklidnění pandemie jsme se ocitli v 8. třídě, kterou jsme začali netradičně, sportovním kurzem, kde se stmelil náš třídní kolektiv a lépe jsme poznali i spolužáky z vedlejších tříd. A 9. třída? Tam jsme si teprve naplno užívali privilegia nejstarších žáků, co všechno vědí, všechno umí a všechno znají. Pak nám byla svěřena organizace školních akcí jako Halloween, karneval nebo Den dětí. A zde jsme mohli teprve ukázat, že zodpovědnost, která nám byla dána právem. Všichni jsme si společně akce naplno užili. A to už klepali na dveře přijímačky. S výběrem středních škol měl asi nejvíce starostí naši rodiče. Jak po nás může někdo chtít v 15 vědět, kým chceme být? Nakonec díky podpoře učitelů a rodičů se pro každého místo našlo. A tady už se nám začínají vybarvovat křídélka. Pár týdnů před přijímačkama je už pozdě ptát se na to, co kdo dělal minulých 8 let, jak svědomitě se připravoval na hodiny. Přijímačky byly zkouškou naší psychiky a nejen zkouškou znalostí. Máme to za sebou. A další velké zkoušky nás v životě teprve čekají. Na konci roku nám došlo, že se už do naší staré dobré školy nevrátíme.
Už nás školník nenapomene, abychom se přezuli, a ani paní učitelka Adamčíková nám nepřipomene nesmazanou tabuli. Byli jsme, jací jsme byli. Každý jedinečný. Jako ten motýl. Tady náš motýlí příběh končí. Všichni se rozletneme do různých koutů poznávání a vzdělávání, kde budeme zářit barvami, které v nás uzraly v naší základní škole. Chtěli bychom teď za naší třídu poděkovat panu řediteli za způsob vedení školy, paní zástupkyni za zpestření přestávek a paní učitelce Bartoncové za trpělivost. Určitě se nám bude stýskat po hodinách matematiky s paní učitelkou Adamčíkovou. Taky bychom chtěli poděkovat všem ostatním učitelům, kteří se podíleli na našem studiu za snahu, s jakou jste nás po celá ta léta vedli. Velké poděkování patří naší třídní paní učitelce Matuškové. Také děkujeme našim rodičům za podporu. Přejeme hodně štěstí našim spolužákům a dobrý vítr do motýlých křídel, ať vás donesou k úspěchům na cestách za svými sny. Děkuji všem za báječných 9 let.